Hodí víc! No. Jo, počkáme si na hezčí. Stát jich pár dnes, to dost. Máme za sebou 5 minut. Kdy dával gola? Ne. A to se stříhat trošku, no a... Je to jinak, kam se jak to vlastně ani netazuje. Hráte to na tu YouTube komputu. Hora do zada! Tak tohle se mi povedlo, no. Tak tohle se mi povedlo vlastně. Jo, tam musí být. Je tam. Je to nějaký penalty po remíze. Jo, že jo. Ty vole. Jako ono bylo ještě, to bylo takový také hit, že jo. To bylo na podzim ke konci soutěže. To bylo ke konci soutěže a trošku jako svítil, jako bylo jako příjemnější, když bylo teplejš. Jenže ve Žluticích tam dají takhle medvědí štok, že takhle pustí štok, že to jsem se úplně pářil. To vidím Šibenici. Pěkně. Škoda do středu, že to šlo. Podklad si to šlo hezky. Mně se líbil soused. Měl jsem černý auto, ten historický autobus u nás. Ten Škoda, jak se jmenoval? To je ta chtěla nůžky. Vajíčko. Vedle toho Volvo. Ono je dražší než ten Váka, to vím. A zase go. Dělá. A jde mu to? Kazí atmosféru. No, já jsem to hajím. Jo! Ještě! Tak počkej to zaostří. Jo, tak je to kopli Velkins, ne? Dobre. Ne, asi. A to bylo suverénní. Jedno z nás. Dva jedna vedu, ne? Já to zvuky chci nehrát, ale tam nějaký zvuk slavě z Chelsea do zápasu. Ty vole, ta Ježiš. Hej, nestop sem to, pojď se na to jenom podívat. Já se jak zvrtím tady ten tento nom. A dobrý, jo, háči. Dobrý, já tak. Ale my teďka tam řízu, tak to musíš vidět. Ty vole, kláru, jo! Zákeřně! To nemá. Dobrý. Dělba úplně volná, to je. To není měl. To vlastně je tak. Ty vole. Mě nedobuzuje. To je máš jenom. Ne, lepší je pěkně. Hrozně času, pojďte chyše! A kde hra? Pojďte, nenechte se rozhodit! A co ten zvolený stav? A dí! Já budu rád strašně ahoj. To je gol! To je! Ty vole, je slovený! Ty vole, ne! Hezké šiše, Sparta! To Sparta byla evidentně někde jinde. 3-1. Ty vole! Dobrý zákrok. Bude platit.